Takhle vypadalo dětské hřiště v ulici Rožďalovické na prvním sídlišti ve Kbelích. I já si na něj chodil hrát a to už je tak 20 let. Fotky, které vidíte, ukazují poslední dny prolézačky, která byla jeho dominantou. Hřiště ale samozřejmě nezmizelo, ba naopak. Na Rožďalovický bylo nejstarší hřiště ve Kbelích. Bohužel už opravy bylo to nákladnější, takže se městská část rozhodla postavit pro starší děti nové hřiště. Největší změnou je úplně nová prolézačka, která nahradila tu starou dosluhující. Má celkem 4 stanoviště, 2 klouzačky a lanové prvky. Nové hřiště v Rožďalovické ulici je určeno spíše pro starší děti. Je to zhruba od těch 6 do těch 15 let. Ti můžou novou prolézačku už klidně využívat. Na hřišti ale ještě přibude třeba nové pískoviště.